představme si jednu z těch nejhorších situací, vy jedete a je tam třeba spadlej strom nebo nějaký auto, který už nemá šanci odjet. Co vlastně vy v tuhle chvíli máte správně udělat? Jak se máte zachovat? Že už víte, že to vlastně nezastavíte předtím. Takže pokud si všimnu, tak samozřejmě, když to bude strom, tak prostě začnu rychlo brzdou brzdit. Jo, protože to je takový ten nejrychlejší způsob, jak dostat ten vzduch do brzdových válců u toho vlaku. Pokud tam bude auto, osoba, tak začnu houkat a brzdit, taky rychlo brzdu. Pokud tam bude nakladák nebo nějaký větší auto, které už může ohrožovat i mě, no tak prostě začnu brzdit a začnu utíkat. Takže utíkáte do zároveň? Pokud to jde. U těch elektrických mašin je to trošku složitější, ale prostě je to takový menší zlo. Vy jedete třeba rychlostí 80 km hodině. Za jak dlouho ten vlak zabrzdí z téhle rychlosti? Víte to přibližně? Tak rychlo brzdou ještě naštěstí nemusela jsem brzdit. Takže tak záleží, to záleží, jaký je vlak. Tak takhle odhadem, pokud vy tu věc vidíte, je tam šance, že to stihnete zabrzdit před nějakým tím kamionem nebo tím stromem, když ho vidíte na vzdálenost, nevím, na jakou maximálně při té trati to můžete vidět. Tak když ho budu vidět třeba, nevím, tak na těch 80 do toho kilometru, tak je šance, že by se to mohlo zastavit. Podle taky, jak brzdí vlak. Třeba vlak s autama... Jak je naložený. Přesně. Ano, vlak s autama třeba brzdí strašně blbě. Strašně blbě. Ale je ta šance. Ale většina trati je prostě obloukovitá, jako sám oblouk. Ano, a není to vidět. Takže když uvidím něco takového, nevím, 400 metrů, 500, no, to je malá šance. To spíš ne. Určitě to teda záleží na tom nákladu. Vy jste říkal, že s automa to brzdí nejhůř, a to proč? Protože je to jako vysoký, že tam je jako víc těch pater těch aut? Nebo tak ono to záleží, jak je dlouhý a jaký má brzdové špalky, protože na dráze je několik druhů a poslední dobou se hodně dává nekovové a té brzdí je strašně špatně. Oni jsou jakoby, nevím, říkají, že lepší, že jsou asi úspornější, ale ty brzdné vlastnosti nejsou tak dobré. Nejsou. Prostě jakmile my to máme teda v té zprávě brzdění, vlastně jaký špalky jsou na vlaku a kolik, protože to může být i smíšený, nemusí být, že celý vlak má nekovový špalky, tak podle toho se taky chováme, že jo. Protože je to, vždycky, když vyjíždíme, tak je potřeba ten vlak zkusit, jak brzdí. Prostě zkusit, jestli brzdí, jak brzdí, a pak potom podle toho jako se chováme, aby jsme dostatečně dřív začali brzdit.